Vím, to je Rostěsovský a další jeho díl. Tak, dneska bych vám chtěl ukázat jeden film, který se jmenuje Kdo přežije. Koukejte se. Za chvíli jsme zpátky. Sorry, přímou reklamy. Já bych to ale nevyzl. A můžete se kouknout na tyhle reklamy. Přišel jsem hledat spokojenou budoucnost. Moje rada zní, nikdy se nesmí setkat od nikoho oholit. Poradíme i vám, jak se v budoucnu nenechat. Využijte poradenství. Jo. Novinka. První lízátka s tím s ovocnou šťávou a vitamíny ve 4 ovocných. Jo, teď mě vidíte, jsme fajn mobilní. Hele, tohle to asi neznáte. Teď koukni se do kamery. To je moje kočičko do očičku. Tento je kočka. Ona má ráda, když jí takhle. A ono by to mohl být i dokument vlastně o tobě. Hele. Teď by jsem ukázal jí to lapy, vidíte? Hele. Děti, nesmíš? Volizuje mě. Hustý dále, takové hustá výslech. Kočky, když mají modré oči, tak znamená, že jsou slepí. Což musíte dopustit, aby nebyly slepí. Víte? Ježiši. To je romance. Děti. Tak ahoj. Ahoj, děti. Řekni ahoj. Ahoj.